Zdravím všechny, vítejte u středečních kostek s příběhem. V dnešním videu jsem se rozhodl vzít z každé své krabičky dvě kostky a povyprávět z toho jeden obsáhlejší příběh. Takže jdeme na to. Bylo nebylo, jeden kouzelník v zemi snů vytvořil jednu radioaktivní včelu. Radioaktivní včela dokázala plést výborné pavučiny a také dokázala běhat v kolečku. Nehledě na to, že dokázala svými schopnostmi ovládat veškerá zvířata. To se našemu kouzelníkovi velice hodilo, poněvadž jeden jeho experiment se nevydařil a všichni mrtví začali vstávat z hrobů. V kouzelné kašně se tato včela napila, čímž získala ruce. Prakticky narostly 4. Do každé uchopila jeden kouzelný předmět a jala se tyhle zombí vrátit zase do mrtvolného stavu. Tím se problém vyřešil a kouzelník nepřišel k žádné úhoně. V zemi, zvané Jordia, se pohybovali rostodivní tvorové. Ať už to byly obrovští kraby, nebo jenom takové samostatné entity, tak mezi nimi bylo i několik velmi chytrých zlobrů, kteří dokázali číst a nejenom to, dokázali vytvářet a vymýšlet různé věci. Počínaje obyčejných klíčů. Ti měli speciální vlastnost. Nebyly to klíče na obyčejné zamykání a odemykání dveří. Dokázali totiž otevírat dveře do různých dimenzí, do různých sfér a časů. Zatajit tenhle ten prohřešek, poněvadž s časem si není radno zahrávat, dostali tito dva zlobři velmi pikantní trest. Museli najít magický žalud. Díky němu pak dokázali tento klíč využít ještě několika dalšími způsoby. Takže jejich trest byl pro ně spíše takovou odměnou. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se!